Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme moldavskou pohádku, jak se králevic vyučil na zloděje. Za sedmero horami a sedmero řekami a ještě o kus dál, za sedmero krtinami a sedmero kalužemi královal moudrý král s moudrou královnou. A tím měli moudrého syna dokonce převelice moudrého syna. A ten synek se rozhodl, že se vyučí všem řemeslům, aby, až zdědí královskou korunu, mohl dobře vládnout. A tak se vyučil myslivcem, kovářem, zahradníkem, rolníkem, kovkopem, kameníkem, krejčím, ševcem, mlinářem, rybářem, ptáčníkem, vojákem a mnoha dalším řemeslům. Otče není nějaké řemeslo, které ještě neovládám? Zeptal se králevic a král mu s trochou rozpaků odpověděl. Ano, synku, je. Zlodějské řemeslo. Je to řemeslo hanebné, ale patří k těm nejvýnosnějším. Proto se s ním hleď obeznámit. A kde najdu mistra, který mě tomu řemeslu naučí, otče? V tom je ta potíž, synku. Skutečné mistry zloděje nikdo nezná. Známe jen ty, kteří se nechali chytit a skončili v šatlavě. A to žádní mistři nejsou. Musíš si učitele najít sám. Jen tě prosím, abys nekradl v mém království. To bych nepřenesl přes srdce. Královic se tedy vypravil do sousedního království. V převleku za prostého vandrovníka putoval z kraje do kraje ale na žádného zloděje nikde nenarazil. Až jednou požádal o nocleh na samotě u lesa. Jen pojď dál, přivítal ho chlapík, který tam bydlel. Zavedl hosta do světnice, posadili se ke stolu a rozprávěli o tom i o onom, až se královic muže zeptal, čím se živí nebudu nic tajit. Jsem zloděj, přiznal muž. Býval jsem kovářem, ale neuživil jsem rodinu. Proto jí jsem začal krást. Jenomže náš pan král najal mnoho byřiců a nám zlodějům nastaly zlé časy. Jsem rád, když se mi podaří ukrást slepici. konečně se na mě usmálo štěstí. Zaradoval se králevic. Chci se totiž vyučit na zloděje a hledám mistra, který by mě vzal do učení. Zloděj se mladíka ujal a naučil ho všechny zlodějské fígle a triky. Mistře, všecko už umím jako ty, řekl mu jednoho dne králevic, dej mi vyuční list. Ten dostaneš, až mi ukradneš kabát, který mám na sobě. Zasmál se mistr zloděj. Brzy na to kladli v lese pasti na zajíce. Byla hluboká noc. Lehli si opodál na mes a čekali, až se kořist chytí a mistr si dal kabát pod hlavu, že si zdřímne. Když usnul, králevic se odplížil do houští a několikrát zapištěl jako zajíc. Mistr měl lehké spaní. Probudil se a šel se podívat na nejbližší past. Králevic se zatím přikradl k opuštěnému kabátu, sebral ho a schoval do dutého stromu. Pak si lehl a předstíral, že spí. Mistr se vrátil z houští a když nenašel kabát, bylo mu vše jasné. Zacloumal učedníkem a povídá. Vidím, že už si přemistroval mistra. Vrať mi kabát, dostaneš výuční list. Tak spolu týden kradli, ale ukořistili jen pár kousků drůbeže a náruč prádla, které se sušilo na dvorku jednoho statku. Je to bída, nespokojeně bručel králevic, který se chtěl před mistrem vytáhnout. Víš co? Půjdeme do města a vyloupíme královskou pokladnici. Ty si troufáš, brachu, zavrtěl hlavou mistr zloděj. pak nevíš, že za každým rohem hlídají byřici? Nerad bych se houpal na šibenici. Tovariš nakonec mistra přesvědčil a tak šli na noční výpravu. V zadní části zámku si vyhlédli okénko vedoucí přímo do pokladnice. Bylo příliš malé, člověk se jim neprotáhl. Ale králevic byl kromě jiného vyučený zedník a věděl, které kameny je třeba uvolnit a jak. Zvětšeným otvorem vlezl dovnitř, nabral plný pitel zlata, vylezl ven a uvolněné kameny vrátil na původní místo. Král se hned ráno dozvěděl, že měl ve své pokladnici nezvanou návštěvu. Vsadím se, že se ten zloděj vrátí, řekl král veliteli stráže. Přineste káť plnou tekuté smoly a postavte ji pod okénko. Až sem zloděj vleze, spadne do ní a odtud už se nevyhrabe král měl pravdu. Zloději se vracejí na místo, kde se jim podařil dobrý lup. Tentokrát vlezl dovnitř starý mistr. Spadl do kádě se smolou a nemohl se vyprostit. Ani králevic mu nedokázal pomoci. Druhý den našli mistra zloděje královští běřici. Společnými silami ho vytáhli z kádě, očistili od smoly a přivedli ho ukázat králi. Vida, ptáček se chytil, zamnul si spokojeně ruce král. Aby svěděl mistře matáku, dám tě zavřít na tři dny do klece pro výstrahu všem poddaným, tě nechám ukazovat na náměstí a potom skončíš na šibenici. Na náměstí postavili klec, kterou hlídalo dvacet královských byřiců a vězně do ní zavřeli. Zvědavci přicházeli blíž a pošklebovali se mu, plivali na něj nebo mu hrozili smrtí. Králevic to spovzdálí pozoroval a přemýšlel, jak mistra osvobodit. Převlékl se za krčmáře, najal si koně a vůz, nechal naložit sud kořalky a pozdě v noci, kdy už se zvědavci rozešli domů, přijel na lidu prázdné náměstí. Právě projížděl nedaleko klece, když mu upadlo kolo odvozu. A než se všecko spravilo, musil sud s kořálkou z vozu dolů. Královic požádal běřice o pomoc a naposilněnou jim naléval kořálku rovnou ze sudu. Běřici i s velitelem se rychle opili a brzy spali jako dudci. V tu chvíli přiběhli čtyři najatí mládenci s balíkem, ve kterém bylo dvacet šaškovských kostýmů. Do nich oblékli opilé byřice, potom naložili klec s mistrem na vůz a královic spráskl do koní. Zastavil až u vesnické kovárny, kovář vypáčil dvířka klece a mistr zloděj byl volný vděčně objal svého zachránce a řekl mu. Přísám Bůh, mládenče, to své zlodějské řemeslo pověsím na hřebíček. Nerad bych skončil na šibenici. A ty to udělej zrovna tak. Když král při raní audienci spatřil dvacet šašků, dal se do smíchu. Ale hlášení velitele stráže ho rozlobilo. Cože? Klec se zlodějem zmizela z náměstí? To znamená, že měl pomocníka. A ještě víc ho rozčílilo psaní, které na náměstí zanechal králevic. Stálo v něm: Vaše Veličenstvo. Dovolil jsem si odvést svého mistra. Je to dobrý muž a pobyt v kleci mu neprospíval. Se zlodějšským řemeslem dnes skončil. A vy to zkuste s lidmi po dobrém. Každý nemá to štěstí narodit se jako král. Ten druhý zloděj je drzí jako opice, zvolal panovník. Ale ještě nemá vyhráno. Král přemýšlel, hloubal, dumal, až na to kápl. Nechal uspořádat maškarní ples a předpokládal, že si ho nenechá ujít ani ten drzý zlodějíček. Na ples se dostavili tři andělé, dva čerti, jeden hastrman s hastrmankou, tři černokněžníci a pět čarodějnic, malá mořská víla, kat s popravčím mečem a odsouzenec s koulí na noze, medvědář s medvědem, červená karkulka s myslivcem, sněhurka a sedm trpaslíků, dlouhý, široký a bystrozraký a další podivuhodné bytosti. Král v doprovodu své dcery procházel sálem a hádal, v jakém přestrojení se skrývá ten drzý lupič. Už se na něj nezlobil. Dokonce pocítil obdiv k člověku, který dokázal dvaceti byřicům ukrást klec se svým mistrem. O půlnoci se král rozloučil z hosty a vyzval je, ať se na zámku cítí jako doma, ať se veselí až do rána, jenom ať neruší jeho dceru, která bude spát v ložnici v prvním patře. Proč si všem prozradil, kde mám ložnici, otče? Chtěla vědět princezna, když osaměli. Víš, ceruško, ten zloděj je neuvěřitelně odvážný, začal vysvětlovat král. Určitě k tobě přijde a bude tě chtít políbit. A co mám dělat, až ke mně v noci přijde? zeptala se zmatená princezna. Král podal dceři ohořelou svíčku a povídá. Nebraň se. Jen mu přilíbání nenápadně namaž tváře sazemi z téhle svíčky. Podle těch sazí ho ráno poznáme. Princezna byla krásná a roztomilá, a tak není divu, že králevic podlehl pokušení ukrástý polibek. A tím ukradeným polibkem skončím se zlodějským řemeslem slíbil sám sobě. Když ples skončil, vklouzl do princezniny ložnice. Královská dcera se nebránila, ale při polipku mu tváře umazala sa zemi. Jak se těšila, že ráno toho nevychovance pokárá. Mladý muži, takhle opovážlivě se kavalír k princezně nechová. Kavalír se dámy nejdřív dovolí. Králevic vyklouzl z ložnice a měl radost, že mu jeho odvážný kousek vyšel. Ale když procházel kolem zrcadla, všiml si, že má tváře špinavé odsazí. Chytře to na mě vymysleli, řekl si pobaveně, vzal jednu z hořících svící a všem hostům, kteří podřimovali v křeslech a na kanapíčkách, načernil tváře sa zemi. Král ráno vešel do sálu a vidí, že černé tváře mají skoro všichni návštěvníci. To vážně nečekal. Ceruško, ty se slíbala se všemi hosty? ptá se udiveně. Ale kde pak oče? Jen s jedním, píří se princezna. Poznala bys ho? vyzvídá král. Jak vypadal? Co pak vím? zesmutnila princezna. Vždyť byla tma. Ale já toho zloděje musím znát, volá král. Dokud ho nepoznám, nebudu mít klid. Požádal o pozornost a pravil. Drazí hosté, mezi vámi je odvážlivec, který v noci políbil mou dceru. Žádám ho, aby se přihlásil. Místo přísežně prohlašuji, že nebude potrestán. Naopak mu dám svou dceru za manželku. Když jsem měl odvahu jí políbit, pomyslel si královic, musím mít odvahu se k tomu veřejně přiznat. A tak se přihlásil. Jsi kurážný muž, řekl mu král. A ještě k tomu velmi chytrý. S tebou se moje dcera bude mít zaručeně líp než s nějakým hloupým princátkem. Královic se dal do smíchu. Veličenstvo, vždyť já jsem také z královského rodu. Můj otec je vládce sousední říše. Vida i příběh zlodějského učedníka může skončit královskou svatbou. Takový pěkný happy end by si jistě přáli všichni zloději, chmatáci a pobertové. Ale mají smůlu. Takové šťastné konce bývají jen v pohádkách. Dobrou noc. A sladké sny.